Hele, jakoby vlastně asi jo, ale je to prostě takový, jakože chápeš, no. Co? Co znamenají tyhle slova, který Češi tak rádi používají? Říkáme, že to je slovní vata. To znamená slova, které jsou parazitní a často neznamenají skoro nic. Prostě anglicky asi tak. Používáme, když chceme říct, že něco je jednoduchý, nebo když už nemáme další argumenty, nebo máme nějakou silnou emoci. Proč nejíš brokolici? No, prostě mi nechutná. Jeli jsme na dovolenou a celý týden pršelo. Prostě katastrofa. Viděla jsem ten film. To bylo prostě skvělý. Vlastně, anglicky tak, plus minus, používáme, když chceš opravit, co jsi předtím řekl nebo řekla špatně, nebo když hledáš správný slovo. Jeli jsme na výlet a byli jsme v 5, vlastně v 6 městech. Ty hledáš novou práci a co chceš dělat? No, já vlastně nevím. Jak se vlastně jmenuje ten tvůj přítel? Zapomněla jsem to. Když nad tím přemýšlím, máš vlastně pravdu. Jako nebo jakoby používáme, když nad něčím přemýšlíš a ještě potřebuješ čas na přemýšlení, nebo nechceš mluvit úplně konkrétně, chceš být trochu vágní. Chceš si dát k obědu pizzu nebo Indii? Jako je mi to asi jedno. Jak se máš? Jsem taková jakoby unavená, trochu mě bolí hlava. Dneska jsem naboural auto. Byl jsem na mobilu. No to je jakoby tvoje chyba. Já k tomu doktorovi nejdu. Mám strach. Jako ty tam fakt nepůjdeš? Víš co? Používáš, když máš nápad, chceš zkontrolovat, jestli druhý člověk ještě poslouchá a rozumí, nebo když chceš ukončit debatu. Víš co? Můžeme jít dneska na tenis. Ty nechceš se mnou na tenis? Víš co? Tak si dělej, co chceš. Tak jsem říkala šéfovi, že já tohle dělat nebudu, víš co? Protože to fakt není moje role, víš co? Že jo? Používáš, když chceš slyšet, že máš pravdu, nebo ty s někým souhlasíš. Dneska je venku fakt krásný počasí, že jo? To jídlo je fakt super. Že jo? Taky mi to chutná. Nebo je to jenom slovní vata. Takže já jsem tam šla, že jo? No a asi víš, jak to skončilo, že jo? Hele, používáš to, když chceš ukázat na něco a chceš, aby se lidi dívali, nebo potřebuješ čas na přemýšlení, nebo chceš upoutat něčí pozornost. Chceš, aby někdo se na tebe díval, někdo tě poslouchal. Hele, tam je žirafa. Dáš si čaj nebo kafe? Hele, asi čaj. Nebo situace, děti křičí, hádají se a rodič řekne: hele, děti, už konec. Prostě takový,
prostě taková. Používáš to, když chceš být vágní, nekonkrétní, nebo když nevíš přesně, co chceš říct. Co to máš za knihu? To je prostě taková dětská kniha o vesmíru. Co to máš k jídlu? Hele, to jsou prostě takový oříšky. Co ti je? Jsem prostě taková nervózní. Hele, tak teď už tomu rozumíš, že jo? Chceš mít online lekce češtiny? Podívej se na můj web a napiš mi zprávu. Čau.